Dobrý den, milé děti, vítám vás u dalšího online videa. Dnešní téma, které společně probereme, se jmenuje Nota a pomlka 16-tinová. Někteří z vás už jste se možná s notou a pomlkou 16-tinovou setkali a my ostatní se podíváme, co to ta nota a pomlka 16-tinová je, jak se počítá a jak jednoduše ji dokážeme spočítat v taktu. Tak, úplně na začátek se ale podíváme, jaké délky not v hudbě máme. Tady jsem vám nachystala takový jednoduchý přehled, určitě toto už všichni znáte, viděli jste, ale pro zopakování. Víme, že máme tyto notové hodnoty. Notu celou, která je ta základní, nejdelší na 4 doby. Notu půlovou, která je na 2 doby. Notu čtvrťovou, kterou počítáme na 1 dobu, a notu osminovou, kterou počítáme na půl doby. Všimněte si, děti, že ty notové hodnoty jsou vždycky o polovinu menší, že nota celá je na 4 doby, polovina ze 4 jsou 2, je to nota půlová, polovina ze 2 je 1, nota čtvrťová, a polovina z jedné je půl, a to je nota osminová. A u té notičky osminové se na chviličku zastavíme a vysvětlíme si u ní, jak ji umíme spočítat v taktu. Tak. Takže když se podíváte na tu notičku osminovou, tak ona v zápise má černé bříško a takový praporek. Takovou nožičku má u sebe. Tak. A takhle se zapisuje, nebo většinou se takhle zapisuje, když stojí sama v té notové osnově nebo v tom taktu. Ale když chceme ty noty osminové zapsat dvě, třeba vedle sebe, tak si pomáháme tak, že ty dvě notičky spojíme takovou čárou, která se jmenuje trámec. Takže se nelekněte, že nota osminová si řeknete, no, ale to je ta notička, co má praporek. Ne. V zápise se s ní můžeme setkat i tak, že jsou dvě noty osminové spojené trámcem. Tak, a teď si ukážeme, jak se nota osminová počítá. Všichni víme, že nota čtvrťová, půlová počítáme normálně první, druhá, ale notička osminová tím, že jenom na půl doby, a neumím not půl doby spočítat tak, abych to dokázala nějak rozumně si říct nebo rozdělit, takže my používáme takovou pomůcku, kdy vlastně tu notu osminovou počítáme na každou slabiku toho slova, té číslovky, kterou počítáme. To znamená, že slovo první, druhá si rozdělíme na dvě slabiky. První, druhá. Tak zatleskám vám to. První, druhá. A tím pádem se nám noty osminové krásně vlezou do toho našeho počítání, protože se mi vlastně rozdělila tu půl dobu, na kterou nota osminová trvá, jsem rozdělila do dvou slabik. První, druhá. A tím ji umím krásně spočítat. Tak. A teď ještě nota osminová ve čtyřčtvrťovém taktu, abyste jenom děti věděli, že to není jenom při počítání první, druhá, ale že takhle můžu vlastně počítat všechny doby. První, druhá, třetí, čtvrtá. Vytleskám. První, druhá, třetí, čtvrtá. Teď se společně podíváme a vytleskáme si takty, tak, kde i ta notička osminová půjde. Než ještě společně začneme tleskat, tak si všimněte, že součástí těch taktů máme tady dvoučtvrťový, tříčtvrťový a čtyřčtvrťový. Jsou i pomlky, těm jsme se věnovali minule. A víme, že pomlka je pauza v hudbě. Takže když tady mám pomlku, tak nemůžu tleskat. Jo? Když bychom byli spolu ve třídě, tak bychom si ty ruce dali vlastně od sebe.
Tak, takže jdeme na to. Já budu tleskat s vámi, ale byla bych ráda, děti, kdyby po tom, co to tady společně vytleskáme, jste si tu hodinu zastavili a zkusili si to vytleskat i sami, beze mě. Jo? Tak, takže začneme dvoučtvrťovým taktem. My víme, že dvoučtvrťový takt se počítá na dvě doby, takže budu počítat první, druhá. První, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá. Tak, klidně si to vyzkoušejte i beze mě, zastavte si to a zkuste si to sami. Teď tady máme takt tříčtvrťový. Ta trojka nahoře nám určuje, že budeme počítat na tři doby. První, druhá, třetí. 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 Tak, doufám, že se vám to podařilo, že jste to zvládli. A přesuneme se na takt čtyřčtvrťový. Zase nahoře čtyřka nám určuje, že počítáme na čtyři doby. Takže zase napočítám čtyři a potom budu vytleskávat ty noty, které tady máme zapsané. Takže první, druhá, třetí, čtvrtá. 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 Tak, já doufám, že to bylo srozumitelné, že jste to trošku pochopili a půjde vám to vytleskávání samo. Když ne, když bude nějaký problém, tak se spolu potkáme na online hodině příští úterý a společně to probereme, já vám to ráda vysvětlím, jo? No, a teď už se společně podíváme na tu notu a pomlku šestnáctinovou. Máte je tady nakreslené, tak to vypadají. Všimněte si, že ta nota šestnáctinová vypadá velmi podobně jako nota osminová, má taky takový praporek, ale nemá jeden, ale má rovnou dva. A to proto, aby jsme je od sebe odlišili a zase nám to určuje to, že ta nota šestnáctinová bude o polovinu menší než ta nota osminová. Zapamatoval si někdo z vás, na kolik době nota osminová? Ano, je na půl doby. Takže ta nota šestnáctinová bude na čtvrt doby. Je to polovina z té půlky. Ono to vypadá strašně složitě, ale tak složité to není. A k tomu, aby jsme si notu a pomlku šestnáctinovou krásně spočítali, používáme zase pomůcku, tak jako to bylo v případě noty osminové. A už nebudeme říkat jenom slovo první, druhá, třetí, čtvrtá, ale přidáváme si navíc slovo první doba, druhá doba. A to proto, že ta nota šestnáctinová se nám do těch slabik krásně vleze, že vlastně vytleskáme čtyři notičky šestnáctinové vedle sebe a rozdělíme si je na ty doby. Ukážu. První doba, druhá doba. Tak, děti, je potřeba si uvědomit, že ta nota šestnáctinová tím, že trvá na čtvrt doby, tak nám dohromady dává jednu dobu, protože je to čtvrtka plus čtvrtka je půlka. Plus čtvrtka je druhá půlka. A dvě půlky dohromady nám dávají jednu dobu. Takže proto
my vlastně počítáme to první doba, druhá doba, ale ve skutečnosti, když bychom to, si to představili v zápise, tak jako kdybychom tady měli jednu notu čtvrťovou. Je to pořád jedna doba. Ale protože v té jedné době musím vytleskat čtyři notičky, samozřejmě je to, se nám ten takt zrychlí, ten rytmus, a ještě si k tomu vlastně musím pomoct, že tam vytleskám ty slova první doba, druhá doba. Tak a teď vám ukážu, jak to spočítat jednoduše potom v tom taktu. Když budu mít v taktu notu čtvrťovou, tak vlastně jednou tlesknu a vyslovím celé to slovo. První doba, druhá doba. Když v tom taktu budu mít noty dvě osminové, tak nebudu už tleskat na slabiku první, druhá, ale rozdělím si ty dvě slova. První doba, druhá doba. Takže tleskám. První doba, druhá doba. No a konečně nota šestnáctinová, kdy tleskám na každou slabiku. První doba. První doba, druhá doba. Tak a teď se společně podíváme, jak ta nota vypadá v taktu. Zkusíme spolu vytleskat. Nezapomeňte, že tleskáme a říkáme si vždycky celé to slovo. První doba, druhá doba. Jsme ve dvoučtvrťovém taktu, takže počítáme na dvě doby. Proto se tam pořád střídá první doba, druhá doba, první doba, druhá doba. Takže zkuste společně se mnou. Zase odpočítám. První doba, druhá doba a začneme tleskat. První doba, druhá doba. První doba, druhá doba. První doba, druhá doba. První doba, druhá doba. Tak, zase klidně si to video zastavte a zkuste si to vytleskat sami, jestli vám to půjde. A tady jsme si ukázali notu šestnáctinovou ve dvoučtvrťovém taktu. A teď se společně podíváme ještě na takt čtyřčtvrťový. Co se změní? Změní se to, že počítám první doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. A to proto, že jsem v taktu čtyřčtvrťovém, který, jak víme, se počítá na čtyři doby. Takže zkusíme společně. Zase napočítám a půjdeme spolu. První doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. První doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. Tak a ještě tady tento takt pod ním. Znova napočítám a zkusíme společně vytleskat. První doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. První doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. Určitě jste si teď všimli, že když jsem tady tleskala tu notu půlovou, která, jak víme, je na dvě doby, tak vlastně jednou tlesknu a musím u toho vyslovit třetí doba, čtvrtá doba. Ty dvě doby, na které nota půlová trvá. Tak, já doufám, děti, že to pro vás bylo trošku srozumitelné. Ještě jednou připomínám, že se můžeme společně potkat zase na online konzultaci v úterý v době 14:15 až 15 hodin. A všechny dotazy vám zodpovím. Ráda vám pomůžu, abyste věděli, jak na to. A jak je tomu zvykem v každé hodině, nachystala jsem vám zase takový jednoduchý pracovní list, jednoduchý úkol, kde máte doplnit taktové čáry. Samozřejmě jsou tady noty šestnáctinové, aby jsme si to pořádně procvičili. A vaším úkolem tedy bude dopsat taktovou čáru vždycky tam,
kde patří, a to vlastně v návaznosti na ten takt. Víme, že tady máme takt tříčtvrťový a že v tom taktu musí být vždycky tři doby. Jo? Takže napočítáte si tři doby a uděláte taktovou čáru. Zase napočítám si tři doby a taktová čára. Stejně budu pokračovat v taktě dvoučtvrťovém. Zase si spočítám pěkně dvě doby, taktová čára. Dvě doby, taktová čára. A na závěr tak čtyřčtvrťový. Zase spočítám si čtyři doby a udělám taktovou čáru. Jo? Nezapomeňte, že nota šestnáctinová se počítá na čtvrt doby a musíte tedy sčítat vždycky čtvrt plus čtvrt plus čtvrt plus čtvrt. Je dohromady jedna. Jo? Tak, takže tady tento slide vám převedu do souboru PDF a vložíme spolu s tímto výukovým materiálem na stránky školy. Vy si ho prosím vás zase vytiskněte a společně to projdeme. Děkuji vám a přeji vám krásný den.